Domácí pizza. Řeklo by se jednoduché jídlo s pár surovin, pojďme si ho připravit doma. Ale aby byla pizza tenoučká, křupavá, dokonalá, bublavá, chce to přece jenom pár věcí a není to tak úplně jednoduché. Budete určitě potřebovat troubu, která se dá vyhřát na co nejvyšší teplotu, minimálně 270 stupňů. Budete potřebovat určitě pečící kámen do trouby. Ten je důležitý, aby pizza ze spodu získala kurčičku a aby ta trouba měla už předem naakumulované teplo. A samozřejmě budete potřebovat robota, který vám uhněte těsto, protože bez dobře propracovaného těsta se opět nedostaneme k dobré pice. Takže těsto. Začneme s hladkou moukou. Můžete použít klasickou českou, anebo si i pořídit speciální mouku na pizzu. Já si říkám domácí pizza, proč nepoužít tu nejjednodušší surovinu, co můžeme. K mouce přidáme zhruba 1% její hmotnosti soli. Dále budeme potřebovat vlažnou vodu a droždí. U pizzy je to těsto tak lehké, tak málo tučné, že nemusíte připravovat kvásek. Těsto v podstatě kyne samo. Ale abychom mu aspoň trošičku pomohli, tak droždí rozmíchejte ve vlažné vodě. A takto připravené droždí teď přijde k mouce a k soli a si lžíce oleje. A to je všechno a můžete spustit robota. To těsto ze začátku vypadá podivně, vypadá, že se nespojí. Je to takový divný chaos, hrudkovatý. Ale nebojte se, hněďte. Nejdřív vznikne jakási hrouda, ale po chvilce hnětení bude to těsto hebčí a hladčí, takže vydržte, hněďte aspoň 10 minut, až dostanete naprosto krásný, hebký, hladký výsledek. Těsto vypadá, že se nám uhnětlo. Že ho sundejte z háku, vyndejte z robota. A teď záleží na tom, kolik pic chcete z tohoto množství udělat. Já ráda dělám menší pici, takže si rozdělím těsto na 3 kousky, ale vyšlo by stejně tak dobře i na 2 větší. Každého kousku udělejte plus minus kuličku a dejte do misky, ve které je na dně troška oleje. A v tom oleji těsto maličko obalte, protože ono se pak nebude lepit při kynutí ani na sebe, ani na misku. Tak. V této podobě můžete těsto nechat kynout, ale aby neosychalo, tak je lepší ho něčím zakrýt. Můžete třeba pokličkou nebo nějakým víkem a nebo použijte prostě kus potravinářské folie. Překrýjte takhle úplně natěsno misku a nezapomeňte do ní udělat aspoň malou skulinku, aby ten vzduch při kynutí mohl utíkat ven. A teď těsto musí kynout zhruba 50-60 minut při pokojové teplotě. Kyne velice rychle a uvidíte sami v podstatě zdvojnásobí nebo skoro až trojnásobí objem za tu dobu. Abychom upekli opravdu křupavou pizzu, tak nejenom, že potřebujeme v troubě pizza kámen, o kterém už jsem mluvila. My tu troubu musíme včas a dobře předehřát, protože kámen si musí do sebe to teplo natáhnout. Takže nestačí zapnout troubu 5 minut předtím, než budete péct, i když tyto trouby jsou rychlé. Musíme počítat s tím, že minimálně 15 minut se musí kámen nahřívat. Takže zapneme klasické pečení, tradiční, horní dolní hřání, nic víc není potřeba. A teplotu co nejvyšší dosáhneme na troubě, v tomto případě je to 275 stupňů. Zapneme, pečeme na prázdno, v podstatě nahříváme. Těsto mezi tím krásně nakynulo, zabírá skoro celou misku. Takže je čas začít připravovat pizzu do trouby, trouba už je taky nahřátá, včetně kamene. Je tu zhruba patrné, jak asi byly rozdělené ty 3 kousky těsta, takže si jeden z nich vyklopte ven. Vůbec se nebojte toho, že těsto splaskne. To je v pořádku. Je potřeba z něj vyhnat bublinky.
pokud lepí, podsypte. A naznačte rozválením kruh. No těsto, jak obsahuje lepek, tak se chvilku brání, stahuje se zpátky, ale za chvilku, když vydržíte, tak začne zůstávat v té podobě, jak ho rozválíte. Nebojte se nechat zvýšené okraje, to je všechno v pořádku, ale hlavně si těsto přeneste na plech vyložený pečícím papírem. I když na tom plechu nebudeme péct, je potřeba tu pizzu na něčem dostat do trouby. Takže já si pomáhám takto, nebo kdybyste přímo měli lopatku na pizzu, tak samozřejmě máte práci usnadněnou. Já ji nemám, proto používám plech. Tak, použijeme naši uvařenou omáčku, která už mezi tím stačila trošičku schladnout. Rozhodně ji nepoužívejte moc, úplně stačí 2 lžíce na tuto malou pizzu, na větší pizzu třeba 3. A to samé platí pro zdobení. V žádném případě pizzu nepřeplňte, protože ona by potom nebyla křupavá, ale spíš zvlhlá a těžká a určitě by vám nepřipomínala to, co si můžete objednat v pizzerii. Tak za mě toto naprosto stačí. Trouba je hodně nahřátá, buďte opatrní. Kámen je taky velmi horký. A je tu výhoda plno výsuvu, kdy se snadno manipuluje jak s pizzou, tak s tím kamenem. A tak to jednoduše přesunete pizzu do trouby. Zavřete. No, mezi tím nestačilo v podstatě skoro nic chladnout a pečeme. Je to dílo okamžiku. Počítejte s tím, že mezi 5 až 10 minutami už budete mít upečeno. Takže po 5 minutách začněte kontrolovat a ve chvíli, kdy pizza bude mít zezlátlé okraje, bude krásně nabublaná a budou se jí objevovat první spálené puchýře, tak v tu chvíli je upečeno. Pizza je upečená. A stejným způsobem, jako jste ji dostali do trouby, ji dostanete i ven. A rovnou vystřídáte další kousek. Tak já vám přeju, ať vaše domácí pizza dopadne nad očekávání skvěle. Ale pamatujte, než se pustíte do jídla, nechte kámen v troubě, nevytahujte ho, dokud je horký, dopřejte mu, až si v klidu vychladne a teprve potom s ním manipulujte. Tak dobrou chuť a čau!